Bienále Brno Art Open, pořádané Brněnským domem umění, pravidelně představuje sochy, objekty a instalace domácích i zahraničních umělců ve veřejném prostoru města Brna. V roce 2022 se koná již 8. ročník, jehož ústředním tématem jsou vědecké objevy Johanna Gregora Mendla. Kurátoři Milan Kreuziger a Milan Mikuláštík proto k účasti na Brno Art Open 2022 přizvali umělce a umělkyně, kteří ve své tvorbě kombinují umělecké a vědecké přístupy, čímž dlouhodobě aktualizují témata blízká Mendlovým výzkumům. Jedním ze zájmů slovenského umělce Tomase Gabsdila Libertinyho jsou včely a sochařské využití včelího díla. Fascinují ho opakující se vzorce a nedokonalosti přírody. Ve své tvorbě rád využívá kombinaci vyspělých technologií a rukodělné tvorby. Pro Brno Art Open zhotovil dílo s názvem Pasáž, transformované fragmenty včelí plástve evokující tvar brány. Česká sochařka Anna Hulačová ve své tvorbě čerpá především z lidového umění a řemesel. Kombinuje tradiční a přírodní materiály s materiály ryze současnými a syntetickými. Mezi časté náměty jejich děl patří vztah člověka k půdě, genetické modifikace plodin a další otázky z oblasti zemědělství. Pro Brno Art Open vytvořila plasticky stvárněné včelí úly, které byly osazeny včelstvy ze současného chovu starobrněnského kláštera. Kuaj Shen pochází z Ekvádoru a dlouhodobě se věnuje studiu života hmyzu, především mravenců. V díle nazvaném Křížení provedl vizuální hybridizaci mravenců z amazonského deštného pralesa a evropských lesních mravenců. Jeho výzkum probíhal mimo jiných míst také v Hinčicích, Mendlově rodišti. Tvorba slovinské postmediální umělkyně Saši Spačal se pohybuje na pomezí bioartu a soundartu. Její nejaktuálnější tvorba se zaměřuje na kultivování hub, v jejíž ekosystémech hledá paralely s lidskou společností. Podobný přístup aplikovala i ve své multimediální instalaci Úložiště toužícího hybrida. V níž výsledky svých výzkumů a pozorování prezentuje imaginární postava jménem Pia, hybrid člověka a hrachu. Jiří Y. Suchánek je výrazným představitelem multimediálního umění s důrazem na zvuk. Svá interaktivní díla často prezentuje v přírodním prostředí mimo galerijní instituce. Inspirací pro jeho soundartové kompozice jsou například biologické či meteorologické jevy. Meteorologií je inspirováno i jeho dílo, zhotovené pro Brno Art Open, nazvané Sonda Y. Sonda reaguje na změny slunečního svitu a větru, které transformuje do zvukových a světelných výstupů. Německý grafik a umělec Uli Westphal se ve své tvorbě zaměřuje na působení člověka na přírodu, zejména na to, jak lidské nepochopení a ideologie deformují naše vnímání přírody a na to, jaké dopady má potravinářský průmysl. Pro Brno Art Open shromáždil ve spolupráci se semennými bankami kolekci semen různých odrůd hrachu, které následně nafotil s pomocí speciálně upraveného mikroskopu. Snímky pak byly ve formě rozměrných banerů umístěny v různých lokalitách v Brně a Hinčicích. Díky příspěvkům jednotlivých umělců přinesl 8. ročník Brno Art Open, inspirovaný objevy otce genetiky Johanna Gregora Mendla,
výjimečnou přehlídku experimentální současné mezinárodní tvorby, reagující na aktuální environmentální krizi i fascinující objevy současné vědy.